Řeknu vám, nikdy bych s tím prašil. Všude se krade. A člověk, než vydělá tu tisícovku za den, tak aby vstával už v 9 hodin ráno a na oběd se dostane až tak kolem 2 odpoledne. Někdy i později. Krade se všude a moc. To máte pravdu. Slyšel jste, že Svěrák ukrad Mládkovi dokonce i nějaký text? A nebylo to naopak? No, já bych spíš věřila tomu Mládkovi, víte, on je to přece jenom inženýr. Inteligent, no, nevím, komu věřit. Nevím. Na vlastní oči jsem viděla, jak Vladimír Dvořák měl zbalený kufry přede dveřma, vyhmátla ho ta Bohdalová. Prý ještě půjďte na kafičko. Chudák Dvořák na starý kolena. Co Dvořák? Ale co takovej chudák chladil? Za celý ty roky se na něj ani nepodívala. Nepovídej. Jo. A kýr? No ta Simonová. Jo, Simona. A co se toho spolu nasmívali? Jo. Neříkejte, že spolu něco neměli. No určitě neměli. O nás dvou. O nás dvou zpívali? Ale ne o nás dvou. A víte, že jich nekoupil ani boty? Jo. Chudák Melicharová koukala na ně jako na svatý obrázek. Hmm. Ale ty boty musela vyfasovat určitě někde na brigádě. No, taky podle toho vypadá. No, jinak to není možné. Ale nejlíp mu to dala ta Kubišová, to se mi líbilo. Ta mu řekla, já dovedu lhát, a ne, že ne. A komu že to takhle dala? No tomu Vostřelovi. Jo, Vostřelovi. O to ví přece každý malý dítě. A ještě měli pořád nějaký vejšlapy s tím Šaškem. Jako ten Kotval s Hloškem o naší školku, jo? Nic mi neříkej. Těm šéfovala Zagorová. No jo, a ona prý se dala na operu. Nepovídejte. Jo. Na operu i balet. A není toho nějak moc jako najednou? No ne, najednou, postupně. No, a proč by ne? Jo, svět, to je show. A show je zase svět, tak to je show.